Takže čau, vítám vás u našeho prvního videa. Tady budu dneska sám jenom Mlánek, který nehraje. Za chvíli mám kvůli, tak tady to bude rychlý videjko. Ukazuju tady tu novou sérii, bude se jmenovat Pixelgun. No, tady to je můj nový kanál, je tam říká Mlánek. Snažíme se dostat zpátky náš starý kanál, říká Mlánek, tak to je nová verze. No, a jdeme rovnou do hry. Prostě budeme tady hrát na tomhle. Ok, otevřeme si Česko jako první. Stavili jsme něco, prosím. 3 dáma, ok. To jsem mohl stát hodně lepší, ale nevadí. Collect. No, my máme teď klan, můžete se na ně připojit, jmenuje se MBF klan. To je velík, se jmenuje Gucci Panda a já se jmenuji Mlánek Pro. A tady je náš klan, rovnou jdeme do klanové vojny. A můžeme si tady ukázat nějaký ty úkoly, které budeme tady plnit. A budu dělat samozřejmě z tady toho streamy. První video bude takový ukázkový. Zkusíme třeba End Life. Dáme si třeba pár her tohodle. Počkej, nám tady musím dát tady. Jo, tady je hodně. Jakoby tady je hodně. Monster Siege. Na tohle si dám lajku. Tak. OK, jestli mám já už naplánovanou naši cestu, že kudy já chci jít, tady to je jedna z nejlepších cest, co můžeme dělat. Tady to je ta cesta, na který chci pracovat já nejvíc. Máme na ní 3 dny, tak můžeme se rovnou pustit do toho. Tady ten quest je prostě dej 40 kg se snajperkou. Já moc dobrý nejsem, takže mám jenom level 18, skoro mám 19. Jdeme rovnou do věci. Tady asi nikdo není, což je špatný. Au! Co to je? What the fuck? Co to má za zbraň? Aha, on má nějaký, tak to je asi nějaký typek, který to hraje fakt dlouho. To mě úplně vyrektilo. Ok, hrajeme zrovna proti, ne hackerovi, ale možná jo. Jakože v těchto z ty hry si ty zbraně můžete načítovat, takže. To oni se laguje phone. Kde je? Tady. Tady se dá. Není, já jsem špatnou cestou. Tady je. Hýva, teď může být ještě živej. To je hacker. Wow, to je hacker. Tyhle, kill, máme to něco horší. Jsem 4, protože mě tady zabít třeba ten jeden. Ok, on přežívá všechno. A on dá na 2 rány, já se praví. Jej, další kill. Tak asi pomalečku budeme dávat ty killy, i když nebudeme dávat hodně. To co mi dal? Kámo, on je silný jak Sierra Nevada. O můj bože, co to je za levitace tohle? Hej, OK. Jako mám kill, jo, takže. Já pozor nechci dělat moc kill, já prostě chci jenom ukázat tady tu hru. A udělat si sérii, protože já vím, že tady ta hra je docela fajn. Já jsem Mlánek, nebo to asi víte, ale. Kámo! To je 15 vteřin a já jsem 5. To je super. Ne, blokujím. Vypek. Jo. No mi dal na 1 ránu, tak to je 5 trofejí, ok. Já jsem 5. v mý divizi, což není tak hrozný.
Já jsem měla jenom 3 kill. Dáme si ještě pro tuhle epizodu ještě jednu hru. Asi to tam na téhle mapě dám. Já vám ukážu jinou mapu, jo, protože chci tohle první videjko udělat krátké, že já to střihnu. Ok, už se napojujeme. Budeme muset zneškodnit 7 petů, jo. Takže je to jenom o tom ničit pety, dobře. Jen pety down. Co to je za týpka, on sice má nějaký ty nejlepší zbraně ve hře, ale já prostě jsem... Co to bylo? Jsou nám nějaký kiličky tady. On jsem teda teleportovat ten parot. Tak. Kill. Kill assist. Pantera jsem zničil. Ok. Máme ještě tak necelý 3 minuty. Holy crap. Ale už mám naplánovanou cestu, takže... Wow, teď mám hodně kill najednou. Musím dát kill. Okay. Kill na trochu taky, to nejde. Takový tak. Ale toho jsem smutně nestihl killnout. Jak já můžu být první vád? Kde? Kde teď byl? Tady je rocket. Ok, já potřebuji někoho ale s petem. Odraz? Tady máš peta. Panther. Ryb. Ok. Yes. Panther. Yes. Já se tady dávám. Já jsem mám hotový úkol lidi, tak už jenom si dáme nějaký hezký gameplay. Čelka? Čím? 90 point. Tak jsme na strom. Tak jsme... Dostal rocktips, ty dostaneš taky rocktips. Teda trefím... Jež tak to je hacker hezký. No trefím tě a teď dostáš poison effect. Já dostáš ripec. Ještě někdo tady chce? Jsou nový četky. Ale tebou já nechci bojovat. No. Wow, to je krásný hacker. Mi dá na 1 ránu, wow. Taky taková zbraň, to musím mít nějaký... No to je... No, ale s tím já nic moc nemůžu dělat. Hedy? Nice. Jsem první, 785 bodů. Oho, 50 trofej, GG. Ok, máme úkol splněn. Hezká práce, lidi. Jsme a máme rovnou level 19. A dostal jsem ještě dalších 40 coinů. Tak dáme kvit a máme jeden úkol splněn. Udělali jsme jenom kousíček toho úkolu, na který já chci dělat. Tak. Ničkej tu, tady ty 2 nedáme, no ale to nevadí. 50 jenom. Tady to já chci udělat, za chvilku to udělám. 90 pan se speciálkou. Tady to mělo být docela a jiné, tak hrozný. Tady to mě docela zajímá.
11 oponentů neměl být tak těžký. 35, heavy, není až tak hrozný. Z zoomu to bude fakt těžký, no. To bude těžký. Mám na mém AKčku zoom. Na kterých zbraní mám bez zoom? Zoom. Tady to je bez zoomu. Zoom. Protože jenom speciálně heavy nemají zoom. A milý, že jo, jasně, ale... OK, tak to by nemělo být tak těžké. Otevřím si možná ještě, ne, jo, otevřím si vajíčko, dostali jsme Common Parrota, Common Rabbita, Common Raccoon a to všechno. OK, to bylo špatné vajíčko. Tady jsou všechny moje všechny ty, které já mám. Tady mám unicorna, já bych se mohl... Ta 50 coin je docela drahej, ale... Já jsem se radši šetřil na nějakou... No teď tady to lepší brand není úplně, kterou já můžu dostat. Jako já bych se spíš šetřil, možná bych si koupil... Kdy bude další speciálka? Na level 20, to bude co? Reflektor? Wow. Protože já dostat se 5 XP. No tak tady to bude konec video, jestli vám líbilo, dejte subscribe, zvoneček, ding ding ding. Dejte komentář, jestli vám to líbilo, like a to je všechno. Čau.